Dobrý den, vítáme vás u další epizody podcastu Žít bez tíže. Dneska ve výjimečném složení Petr Švarc, Majka Holubová a Dominika Černá-Kortosová, takže dneska jsme tu ve třech. A budeme se společně bavit o tom, jak je důležitý mít správný mindset a jak moc to ovlivňuje to, jestli jsme v roli zaměstnance, podnikatele, živnostníka, majitele firmy, šéfa firmy, že vlastně ta hlava je to nejdůležitější, co se nám tam do toho motá. Tak jo, a pojďme na to. Zeptám se, Peťo, kde vidíš vlastně jako nejdůležitější mindsetovou věc pro podnikání z pozice člověka, který už podniká 30 let? Asi bych začal tím, co vidím u mých klientů, který koučuju. A jsou to lidi, kteří třeba celý život byli zaměstnanci a teď se rozhodujou, jestli by chtěli jít podnikat, jestli si na to troufnou. Jsou to lidi, kteří jsou zralí, mají vysokou expertízu, ale zkrátka potřebují si ujasnit, jestli to je něco pro ně. A to, na co tam narážíme nejčastěji, nebo ta nejčastější otázka, je vlastně rozpor mezi svobodou a zodpovědností. Jo, protože když se ptám dobře, proč zvažujete odchod na volnou nohu nebo podnikání, tak řekl bych, drtivá většina, ta první odpověď je, protože zkrátka už chci mít víc svobody rozhodovat se, co budu dělat, jak to budu dělat. Kdežto v tom zaměstnání mám vždycky nějakýho šéfa, který rozhoduje, nebo nějaký orgán, který rozhoduje o tom, jak to budu dělat a co budu dělat. A já tam vždycky potom se snažím dovést toho klienta k tomu, jak to máte se zodpovědností. Jo? Jak silně jste připravený nést zodpovědnost za to svoje podnikání. Jo? Protože zase v tom zaměstnání primárně přinést biznis nemusí být to klíčový. Jasně, u obchodníků je to jinak, ale zase je to jenom ze zkušenosti s těma lidma, který koučujou, tak často tam vidím údiv a jako zodpovědnost. No, já jsem zodpovědný v práci a jak moc jste zodpovědný za to, kolik biznisu budete mít příští rok. A tam najednou je jako hlubší zamyšlení a je to velmi důležitý téma. Jo, ta zodpovědnost, svoboda. Co vlastně teda, jak vyvážit tyhle dvě, řekněme, hodnoty. A já myslím, že ty si to asi musela taky zažít, ne? Při odchodu na volnou nohu. Jo, určitě. Já jsem vlastně celý život byla zaměstnaná a já jsem ani nikdy neměla ambici vlastně podnikat. To přišlo jako, proč bych to dělala, že jo? Tak vím, jaký to je v zaměstnání, vím se tam pohybovat, ještě tam nabírám lidi, že jo, jako personální člověk. Takže nikdo vlastně v mém okolí nikdy moc nepodnikal. Takže jsem ani neměla jako důvod, proč jít podnikat a pak až vlastně s nějakým jako téměř vyhořením bývalé práce, s nějakou rostoucí frustrací, že přesně nemůžu změnit ty věci, které jsou pro mě důležité, že se musím ohýbat, abych jako splnila nějaký ať systémový, procesní, hodnotový jako věci v té firmě, tak jsem došla na to, že potřebuji jako s velkou změnu, ale já jsem ještě tenkrát nevěděla, co to je. No a když jsem jako v té době potkala koučování, tak si říkala, hele, tohle chci dělat. Tohle je fakt něco, co mě baví, protože pro mě jako to, že mě to baví a to, že mi to dává smysl, jako důležitý. A řekla bych, že je to téměř na té míře stejně důležité, jako že to generuje ty prachy, jo? Že to není ustřelený ani jedním směrem, ale jako musí to pro mě jít ruku v ruce, jinak pro mě ty peníze vlastně ztrácejí hodnotu. Protože se mi stalo, že jsem byla jako v pozici, kdy jsem vydělávala velký peníze, ale strašně mě to štvalo. A to prostě už nechci zažít, jo. No ale abych se vrátila k tvojí otázce, já pak vlastně, když jsem si říkala, OK, tak budu dělat kouče, tak jsem si říkala, že jako vlastně musím mít téměř podnikat, že ano, pár interních koučů je, ale že jako pokud to chci dělat tak, jak já si to představuju, tak to musím dělat sama na sebe. A pro mě to bylo hrozně těžké jako se vůbec k tomu rozhodnout, že to teda jako udělám. A pak, když jsem to udělala, tak si říkám, jo, tak to přece nebude takovej rozdíl, že jo, to nebude taková raketová věda, jak o tom všichni mluví. A přesně vidím, jak se usmíváš, protože jako je to velký rozdíl.
A mě vlastně trvalo nějaký rok a půl jenom si sama v sobě jako rozmyslet, co pro mě znamená pracovat sama na sebe, jak já si chci organizovat svoji práci, do čeho všeho se promítá nějaká strategie, co má být jako takzvaně improvizace nebo na punk, nebo na feeling, na intuici, říkej si tomu, jak jako chceš. A jako jenom vybalancovat strategii versus jako to, že dělám to, co chci a kolik je tam jako těch věcí okolo, že jako ty, když chceš být coach a coachovat, tak si představuješ, že ano, nějaký marketing, nějaký věci, tak to mi zabere 20% času, ale ono je to v obráceně. Jako ty vlastně drtivou většinu času řešíš to okolo, aby si pak jako třešničku na dortu mohl teda zakoučovat. A to si myslím, že je taky něco, co není na první dobrou vidět, jak obrovskou časovou a mentální investici zabere vybudovat vlastní jako business nebo podnikání nebo živnost, ono je to vlastně jedno, co budeš, ale že ta jako investice na začátku v rozjezdu svojí vlastní jako firmy je jako úplně někde jinde, než investice, že nastoupím do nové práce. A i tak pro většinu lidí nastoupit do nového zaměstnání jako těžká situace a mají pocit, že to je jako náročný. No tak to teda není, to si fakt zkuste a běžte podnikat, jo. Jako ty zažila něco podobného, ne? Ty jsi taky dlouho byla zaměstnaná. Já jsem byla přes 25 let zaměstnaná v korporátních firmách a v podstatě bych se opakovala teď po tom, co jsi řekla ty, takže velmi podobné zážitky. Co mě zaujalo, když se vrátím k tomu, co řekl, s čím začal Peťa, svoboda versus odpovědnost, tak já, když by někdo chtěl odejít prostě do toho podnikání, tak a kdybych se ho náhodou zeptala, jako dobře, a co si představuješ, máš zodpovědnost, co si pod tím představuješ, tak všichni mají tu zodpovědnost, ale pak je jako pocit. Ale když jdou do té reality, má zodpovědnost, on má najednou zodpovědnost, jestli vydělává nebo nevydělává. Umí přijmout to, že jeden měsíc nemá nic a druhý nějaký šušně a další měsíc možná vydělá, nevydělá. Unese to prostě a to si myslím, že jsou ty situace, které pokud člověk nemá dobře nastavený a není v sobě dost silnej na to, aby toto ustál, tak ty se k nám do práce vraceli. Jo. A já jsem samozřejmě, když jsem vlastně taky opustila korporát, tak prostě jsem nejdřív říkala, ne, nikdy do korporátu, ale pak právě, jak jsi říkala, když jsem viděla, co toho úsilí, a mně se strašně líbilo to tvoje přirovnání třešnička na dortu, jo, kdy prostě jako makáš a říkám si, no neměla bych to jednodušší. Ale pak, když jsem si zase představila, že bych dělala to, co mě někdo řekne a musela bych prostě každému něco vysvětlovat a obhajovat se, tak jsem si říkala, ne, to podnikání je lepší, protože opravdu tam ta svoboda je, ale umění je uníst tu svobodu. Já si myslím, že tohle je přesně to klíčové se všema těma rozměrama, který to má. Mě tam k tomu nabíhá slovo jistota versus nejistota, protože jakýkoliv vlastní podnikání je do určitý míry nejistý, dokud ho nemáš fakt tak zaběhlý, že už ti klienti chodí sami, protože seš nějaká jako buď renomovaná značka, nebo seš unikátní ve svém oboru, nebo prostě máš nějaký jako faktor X, který jako ty zákazníky už přitahuje sám. Tak pak už je to, pokud to jako vyloženě neposereš, když to teďka řeknu blbě a neuděláš nějakou jako velký exces, tak pak už jako tam nějakou jistotu máš, že to funguje. Ale na začátku tam vůbec žádná jistota není, že jo? Tam ty jako do toho liješ mentální energii, leješ tam čas, leješ tam i nějaký jako finance dost často, že jo? A teď jako nevíš, co se ti z toho vrátí. Taky dobrodružství vlastně trošku začít podnikat. Přitom to zaměstnání jako do určitý míry jistota je, že jo? Protože tam prostě budu chodit, udělám nějaký to nutný minimum, co po mně chcou, pak mě velice pravděpodobně nevyhodí a když budu chtít jako se rozvíjet, fajn, můžu, jo? Že tam jako furt vím, na čem jsem, furt mám slíbenou nějakou měsíční mzdu, OK, i když jsem obchodník, mám nějakou velice pružnou variabilní mzdu a třeba dělá větší podíl než ta, takže tam určitá nejistota je. Já vnímám, že ty obchodáci jsou tak někde v obou světech vlastně trošku. Ale furt je tam přesně, vím, že mi tenhle měsíc přijde tolik peněz, ale my, co se živíme vlastně jako sami, tak my nevíme, kolik nám ten další měsíc přijde. Ty jako máš jako nějakou představu, přání nebo strategii, že ano, začnu tenhle kurz, tak třeba se přihlásí plus minus 10 lidí, tím pádem můžu počítat s větším příjmem, než když jedu nějaký individuál, ale jako pracuje se s tím úplně jinak v té hlavě. Já asi jediný, co tam můžu doporučit z mojí zkušenosti část, protože ta jako určitá stabilita nebo určitý rytmus
těch zakázek přijde. Jo? Akorát je to potřeba odžít, odmakat. Já jsem v tomhletom trošku vysrabil nebo vyměknul s ohledem na koučování, protože taky, když jsem začal koučovat, tak nešel jsem do toho se záměrem živit se tím primárně. Bral jsem to jako rozšíření, řekněme, manažerských dovedností. Nicméně, když jsem si udělal první výcvik a zjistil jsem, jaký efekt koučování přináší klientům, tak jsem si říkal, jako to je tak silný produkt, že tím bych se asi, dokážu si představit, že se tím budu živit. Ale tím, že jsem šel z nuly vlastně, tak a už si umím představit, co to je vybudovat ten biznis, dotáhnout ho do nějakého stádia, kdy už jako není vlastně každá druhá zakázka new business, ale už se vracím, nebo začnou se vracet klienti, kontrahuje se dlouhodobě dopředu. Tak v momentě, kdy tohleto všechno jsem si uvědomil, co mě tam čeká, tak jsem hodil zpátečku a koučování si nechávám dál jako, řekněme, koníček, který rozvíjím, nebo fakt nějaký skill, který strašně rád poskytuju mým klientům, ale nedošel jsem do toho bodu zlomu, kdybych si řekl, a tímhle se budu živit, protože ta ohromná práce, kterou zatím vidím a kterou už si umím představit tím, že pár firem jsem vybudoval, tak jsem si uvědomil, že na to nemám kapacitu, fakt jako fyzickou kapacitu a hlavně druhá věc, přesně to, co si řekla, strašně se mi to líbilo, že jako než se dopracuješ k tomu koučování samotnému, k tomu řemeslu, k praktikování toho řemesla, tak je tam těch 80-90% jiných věcí, do kterých mě se zkrátka nechtělo a nechce. Takže ta moje strategie je taková, že si zkrátka počkám. Jo, protože mám ten luxus. Jo, mám ten komfort, že mám jiný biznis, který mě extrémně baví, který mě dobře uživí a vyžaduje takovou mojí kapacity, nepotřebuje 100% mojí kapacity, to znamená pořád mám dost času a prostoru na to věnovat se koučování a rozvíjet se v téhle oblasti, takže moje strategie je zkrátka počkat si. Jo, protože ono se to nabaluje přes reference a přes, řekl bych, tu zvyšující se odbornost. No. Což zase koučovací mindset je postavený, že kouč se pořád rozvíjí. Jo? To znamená, neumím si představit, že bych si řekl, jo, tak moje koučování je teď už v pohodě a jako nepotřebuju nic dalšího. Takže to je jenom jako takový trošku rozpor toho, jak to mám já s koučováním, podnikáním a s tímhle mindsetem. No. Já bych řekla, mindset pořád se rozvíjí, je klíčový pro jakýhokoliv podnikatele. Jo, protože když to porovnáš, tak zaměstnanec se fakt jako rozvíjet nepotřebuje, pokud nemění pozici, nebo není povýšený, nebo ta firma po něm chce novou expertízu. To jsou většinou taky, jak tě firma dotlačí, že se vlastně trochu rozvineš. A pak máš možná nějaký jako vzdělávání, který je jako pro tebe jako benefit, ale jako z mojí zkušenosti i díky tomu, že jsem viděla do learning and developmentu mnoho let, tak ty lidi vlastně jako nechcou se až tak rozvíjet. Oni mají spoustu možností a velice málo z nich je jako využije. Zatímco, když jsi jako ten podnikatel a máš to sám na sebe, tak vlastně ty se jako musíš z principu rozvíjet. Furt se musíš učit nové věci, sledovat, co se děje na tom trhu, jako posouvat sám sebe dál, abys prostě jako vlastně neupadl, aby tě nepředběhla ta konkurence. Ono se říká, že když nejdeš dopředu, tak ne, že stojíš na místě, ale couváš, protože tě předhánějí ty, co zezadu jdou dopředu. Jo? A tohle bych chtěla zdůraznit jako něco, co já vidím opravdu na hodně podnikatelích a hodně úspěšných lidech, že oni furt investují do sebe, oni furt investují do nějakého svého rozvoje, vzdělání, učí se nové věci. A pokud jako se vám tohle nechce, tak nechoďte podnikat. To nemá smysl. Přesně. Přesně, úplně jsi to řekla. A tak ty máš se vzděláváním velké zkušenosti, vnímáš tam jako rozdíl, když jsi vzdělávala zaměstnance a teď vlastně seš Ano, protože když jsem byla jako zaměstnanec, tak vlastně šlo o to, co je, jedna věc je, co jsem chtěla a co bylo možné.
A většinou byl velký rozdíl, co jsem chtěla a co bylo možný. A člověk musel prostě tlouct na zeď a prostě pořád o tom mluvit, až tě to tak otrávilo, že už prostě to nechtěla dělat. Jo. Zatímco když člověk vlastně je podnikatel a tam už prostě zvažuje, dobře, investuju tady do toho koučování nebo do dalších a dalších kurzů tolik a jako co mi to přinese. Pak sice může zjistit, jak tady, myslím, Péťa říkala, že vlastně do toho vlastně člověk někdy investuje času strašně moc a je tam ta třešnička na dortu, co jsi říkala zase ty, ale tady je zajímavý třeba to, v jaký se životní situaci, protože pokud třeba ty říkáš, dobře, mám nějaký peníze, investuju, ale je rozdíl, jestli to děláš sama, to znamená, že jsi člověk na začátku třeba kariéry nebo uprostřed, nemáš partnera, a za všechny ty peníze si zodpovídáš sám, jo? Ale pokud žiješ v partnerství, tak se to třeba tomu partnerovi nemusí líbit, protože ty tam furt sypeš ty peníze do toho vzdělávání a ona kde jsou jako, jo, kde je ten výsledek. Takže ono je to těžké vlastně ze všech těch oblastí, jak si to ustát a jak vzít tu zodpovědnost na sebe versus tu svobodu, tak, aby to vlastně vyhovovalo nejen mě, ale aby to snesla ta rodina a aby šla dopředu. A to je prostě někdy těžký otazník. Takže pořád jsme u té svobody versus odpovědnosti, jak říkal Peťa na začátku. Já možná navážu na tu myšlenku, jako v jaký jsi situaci, koho máš v okolí. Jo? Protože ve chvíli jdeš podnikat a všichni okolo ti říkají, ty to nedělej, to je těžký, radši se nech zaměstnat, tam máš jistotu. Tak je extrémně těžký ten krok udělat, protože tě v tom nikdo nepodpoří a v každém tvém neúspěchu vidíš, já jsem ti to říkal, už se na to vykašli. Jo? No a pak, když máš třeba někoho, kdo buď podniká, tak ti jako řekne, hele jo, je to těžký, ale podpořím tě, vím, že tohle je potřeba, kdybys chtěl, tak si přijď, jo, nebo koho máte prostě ve svém okolí. Můj partner je třeba extrémně jako podporující a i mi jako řekl, hele, tak teď si dej rok a nalej do svýho podnikání, co potřebuješ, já tě jako finančně podpořím, beru to jako investici do tvýho biznisu, čili ty peníze se nám prostě jako vrátí. Jo, nebo se mi to vrátí nějak jinak, protože my jsme se i hodně bavili o nějaký výměně hodnoty, že není potřeba, aby se ti vrátilo to stejné, co tam vložíš. Někdy je pro tebe vlastně hodnotnější, že se ti vrátí něco jiného a může to být třeba spokojenost partnera nebo jeho nějaké jako naplnění, což jako vnímám jako důležitou věc. Ale jako pokud bych mohla doporučit něco jako podnikatelům, s těm, co začínají a nejsou v tom podporujícím prostředí, tak je strašně důležitý najít si někoho, s kým to budete jako sdílet, kdo je v podobné situaci. A tam já třeba strašně děkuju klukům z The Coaching Way, že udělali komunitu a že vlastně nám jako umožňují si jako nasdílet nejenom mezi sebou a s nima, ale prostě vzájemně se jako inspirovat a občas si zavolat a říct si, tyjo, ten marketing je tak strašně těžký a já bych chtěl točit ty videa, ale mně to nejde, protože se stydím a pojď mě nakoučovat, ale i jako prostě říct si jako, hele, mně se to furt nedaří a ten druhý ti řekne, mně už se to nedaří půl roku, ale to nevadí, já už jsem konečně na to začala přicházet a už jsem si k tomu našel svoji cestu, jo. A teď tě to vlastně jako inspiruje, že se ti to jako nemusí vlastně povíct hned, že je jenom důležitý, že to nevzdáš. A já bych tady možná zdůraznila, že konzistence je u podnikání jako extrémně důležitá. Že tam jako musíš vydržet a dělat to jako pravidelně a pak teprve máš šanci vidět nějaký výsledky. Že fakt jako ta investice, která se nevrací nějakou dobu a začne se fakt vracet časem, tak se na to musíš umět počkat. Prostě fakt to dělat trpělivě. A samozřejmě nedělat to bez hlavy, ale jako hodnotit si nějaký jako zpětný vazby nebo jaký to má účinek, jestli se máš zaměřit víc někam, ale furt jako dělat něco. Nesmíš jako zamrznout. Já si myslím, že tohle je nejčastější odpověď, když se někdo ptá úspěšných podnikatelů, jak se vám to podařilo, tak je tam jako často zaznívá, měl jsem štěstí, což je jako nesporně důležitá věc. Teď mluvím o těch jako extrémně úspěšných podnikatelích, ale hned jako druhý nejčastější tam slyším, že jsem vytrval. Je to šílený klišé, jo, jako vytrvat, trpělivost a tak, ale ono to tak fakt je, protože to je další věc, o který já mluvím s těma lidma, který koučuju na tohle téma, jak jste připravený na to zvládat neúspěch, neboli zvládat to, že tam není ten úspěch, který vy si teď na začátku představujete. Jo, podnikání, svoboda, dobře, budu i zodpovědnej, musím si vytvořit nějaký polštář, ale
potom jak dlouho a kde budete čerpat zdroje, jaký máte zdroje k tomu ten mindset si udržet. V tom zkrátka tak půl roku to nejde a já jsem si řekl, že za půl roku už jako se to zlomí. A ono se to nezlomí ani po roce, nejsem na parametrech, který jsem si dal, ale jako nějak to jde. Jsem třeba na nule, aspoň jako to pokryje moje životní náklady, negeneruju sice žádný jako extrémní zisk, tak tohle myslím, že je to klíčový a tam je potřeba odhodlání a takovéhle věci a hlavně najít si ty zdroje, které můžou být buď to partner, nebo komunita, nebo jiný další zdroje. Tohle myslím, že je pro start podnikání další jako klíčová záležitost. No. Já teda bych tomu dodala, zmiňoval jsi tady několikrát mindset, který je v podstatě velmi důležitý. Já bych tomu dodala ještě, že tam může být problém ego. Jo, protože spousta lidí jako by i vytrvalo, že má ten mindset, ale mají strach, že selžou. Jo, a to ego jí vlastně brání v tom strachu ze selhání a tím pádem oni byť kdyby prostě šli dál a to ego prostě říkali, tak buď se mi to povede nebo nepovede, jsem normální člověk prostě, ale budu to dál zkoušet, tak půjdou. Ale jakmile se tam tak projeví to ego, tak tam nastává obrovský stres, obrovský strach, všechno chtějí být zabezpečený a to prostě nejde. Pak vlastně zamrznou na tom místě a pak mají důvod říkat, že se jim to nepovedlo. Mě tam i nabíhá nějaká práce s tlačením sám na sebe. Ono to souvisí s tím egem, jo? Protože mám pocit, že jako musím a musí se mi to povíst a něco a vytvářím na sebe ten tlak, tak je mi v tom vlastně jako čím dál hůř. A i ty jako zákazníci to poznají, že já jsem v nepohodě. Takže přesně jako nejenom umět vydržet, být trpělivý, ale jako fakt to snášet jako nastavením, takže je to v pohodě a že mi to nečiní v nějaký vnitřní příkoří, který se jako nepropisuje do mojí práce. Prostě je úplný rozdíl, když za váma přijdou dva lidi se stejnou nabídkou a jednoho to očividně baví a je proto nadšenej a druhý je tam vyloženě takový jako, tak už si to prosím tě vem, já už to teď potřebuji prodat, přesně, jo. Přesně. Tak nikdy nepůjdeš za tímhle, půjdeš za tím, který to dělá s nějakým jako nadšením, má tam nějakou tu jiskru, jo. Ta jiskra, takový to zapálení, tam já taky vnímám důležitou věc, ale to už je takový zase ta nadstavba, že na tom to nepostavíš na jiskře, že jo? Jako, tam je jasné, jo. Tam tě jako ubije ta rutina, ty věci, co se nedaří. Ale pokud už ji máš, tak to taky může být nějaká jako tvoje výhoda a něco, co ty klienty jako přitáhne. Já si myslím, že ta jiskra rozhodně pomáhá a že je potřeba jí živit nějakým způsobem, protože, jak jsi říkala, tak přesně jako jít za prodejcem, který to musí prodat, je prostě... nevím, jak to říct, oprus prostě, nechce se ti tam, protože bude tlačit. Když to ta jiskra, zajímavé bylo, jak ta jiskra se dá udržet, jestli někdo z vás... No, mě tam napadá jedna věc k tomu a to je záležitost, kterou, nebo zkušenost moje, kterou uplatňuju v rámci projektu Můžeš podnikat, kdy jako podnikatelé chodíme do středních škol a tam mluvíme se studentama o podnikání. A já jim říkám, kromě svého podnikatelského příběhu, tak jim říkám svůj pohled na to, že v momentě, kdy člověk podniká v oblasti, ve který je dobrý, nebo kterou miluje, a ono je to většinou o tom, že jsem dobrý v tom, co vnitřně, k čemu mám předpoklady, nebo k čemu mám talent, kde jsou moje silné stránky. Tak když se tohle potká, když tu práci opravdu ten obor miluju, zbožňuju, nebo jakýkoliv jiný takhle extrémně pozitivní slovo tomu můžu dát, tak i ty průšvihy nebo ty období, kdy se nedaří, se zkrátka dají nadopovat tím zapálením. Jo? Nebo tím vnitřním motorem. Já vím, že tohle je to, pro co jsem se narodil, nebo to, co mě strašně baví a budu to dělat i přesto, že za to nemůžu účtovat třeba ty peníze, který bych potřeboval, ale zkrátka jdu do toho. A tam je potom to, jo, tam jasně vidíš, když někdo podkopne cenu, protože zkrátka musí, že aspoň něco na ten nájem musí domů přinést, a někdo, kdo řekne, jo, tak já vám tu slevu dám, hele, já to pro vás zkrátka chci udělat, protože věřím tomu, že vám to pomůže, jo? Nebo že to bude něčím užitečný. Takže tady já vidím velký zdroj jako trefit to, co je to jako moje, no, to zásadní. A to lidi poznají.
A to lidi poznají. Buď to poznají, anebo je na to spousta testů, technik, jak svoje silné stránky nebo talenty objevit, diagnostikovat a pak je fajn si vzít kouče na ten výklad, protože ten často nebejvá úplně jednoduchý a s koučem třeba projít, co to znamená. Ty s tím jako, já mám tu zkušenost, že s tím jako, že ti to říká, jo, to jsem já, ale ono jako docela zajímavý je, s někým jsem o tom mluvil a on říká, ok, já ti něco ukážu. A teď vytáh 5 jiných hodnot, než byly ty moje, a říká, já si myslím, že tohle jsou tvoje hodnoty. A teď oni jsou vlastně všechny, ne hodnoty, tvoje silné stránky. Oni jsou vlastně všechny pozitivní. Jo. A říkám, jo, aha, tam se vlastně taky vidím. Ale když jdeš potom do hloubky, když s tím koučem se dostaneš hlouběji, tak zjistíš, jo, ale tohle to přece jenom tenhle systém, který jsem si jako regulérně udělal, ten test, tam to se mnou prostě souzní. Jo, takže a já o tom mluvím zase s ohledem na ty studenty. Ty už to víš, co jsou tvoje silné stránky, ale u těch mladých lidí, jestli na to třeba nikdo nezeptá. Jo, do 17 let se jich nikdo nezeptal na to, v čem zažíváš flow, blbý slovo, ale kdy zkrátka zažíváš ten trans, při jaký činnosti. Jo, takže pro mě tohleto třeba je vědět, být si jistý, že tohle je to, co mě naplňuje, tak je ohromný motor k tomu překonat i ty období, který oni nemusí být průšvihový. Oni jsou jenom zkrátka stabilní a nejsou tam, kde jsem si představoval. A jako z tohohle se dostat je strašně těžký. Jo, z té řekněme, deprese, no, nebo z té demotivace. No. A tady, když třeba vlastně se podíváme na to koučování, o kterém jsi mluvil, a tu otázku, kdy je ten trans, kdy to zažíváš, neboli flow, já teda to slovo mám ráda, tak je třeba dobrý se podívat do dětství, co tě strašně bavilo, co tě tam úplně jako, kvůli čemu se nemohl dospat, že zítra to bude, nebo něco, a pak si to přinést do toho současného stavu a tady se lidi mnohdy diví. Co vlastně zapomněli, že jim dělá tam radost. Tam potřebuješ velkou porci kreativity, ano, tak přesně, jako spojit si to, tak co bych mohl. A teď jako dospělýho člověka už tě to začne si říkat, no tak jako jo, to je nějaký dětský sen, ale když tomu věnuješ dostatečnou pozornost, tak věřím tomu, že to tam může najít úplně každý. Přesně, přesně. A je to ten motor, který tě může posouvat. A ten mindset taky, o kterém se bavíme. Já možná navážu, že ano, znát to, co mě baví a co mi jde a vědět, že jsem v tom fakt dobrý, je taky základ pro nějaký to zdravý podnikání, že opravdu stavím na něčem, co má smysl nejenom pro mě, ale i pro ty klienty, protože mi to fakt jde. Ale znát i to, co ti nejde a co jsou tvoje slepý místa, je taky extrémně důležitý, protože prostě pokud si to neuhlídáš a vůbec ti nedochází, že třeba tohle je hlavní brzda tvýho biznesu, tak můžeš taky jako velice rychle skončit a vlastně vůbec nevíš proč. Mně se hrozně líbilo, jak jsi říkal, že vzít si kouček vyhodnocení testů je zásadní a já s tím souhlasím, protože my se všichni strašně rádi testujeme, my o sobě víme, jaký jsme typologie, jaký jsme tamhle, tohle, jaký máme silné stránky, slabé stránky, ale kdo z nás s tím reálně něco sám dělá. Si to tak přečteme, říkáme si, jo, to jsem já, to založíme a tečka, že jo. Přesně. A jako, když už se nad tím třeba hoďku 2, 3 probíráš s někým jiným, tak už to jako nedokážeš odložit, protože už ti to rozjelo nějaký jako myšlenkový pochod a už vlastně s tím začneš jako mentálně pracovat a už si k tomu spíš budeš vracet a už si budeš říkat, OK, tak jak můžu tohle využít nebo jak můžu tohle trošku jako eliminovat. A to je třeba důvod, proč zase já hrozně ráda dělám tu psychodiagnostiku, ty komplexní kompetenční dotazník, protože ono ti to jako naprosto nádherně odhalí tvoje vzorce, jak je máš silný, jak je máš slabý a samozřejmě jak moc je to pro tebe jako zdravý. Jo? Protože ty, co jsou moc silný nebo vůbec nejsou, nebo jsou moc slabý, tak jsou jako nezdraví i pro tvoji jako psychiku a vlastně ti způsobují jaký velký nepohodlí nebo dostávají ti do situací, které jsou velice nepříjemné. A ty to ale vůbec nemusíš vidět, protože to běží na nějaký podvědomý úrovni. Většinou to máš přijatý od někoho z dětství nebo od partnera a tak. Tak už jenom tohle, když s těma lidma dělám, a teď je jedno, jestli jsou to zaměstnanci, vedoucí, nebo jestli jsou to podnikatelé, tak jim to otvírá úplně nový dveře, na čem to teda postavím, jak já tu složitou situaci vyřeším, o co se fakt můžu opřít a jak tím můžu vlastně vybalancovat to, co mi nejde.
A trošku se vracíme k tomu, že když fakt zjistím, že mi to úplně nejde a že by to jako byl v tom biznisu problém, tak jako mít ty koule na to si říct OK, investuju do toho peníze a svěřím to někomu externímu, a nebo si teda k sobě vemu nějakýho parťáka, který tohle zastřeší. Já se tím nebudu muset zabývat, tím pádem budu moct dělat víc ty věci, co mě baví, bude tam větší jiskra, ten vnitřní motor, nějaký ten smysl. A ano, sice na začátku je to investice, ale vrátí se to. Jo? Jako i takový to přemýšlení o investici jako o něčem, co je dobře, a ne o něčem, co jenom vyhazuje prachy. Tam se tak jako vnímám taky velkou jako klíčovou věc pro to úspěšně podnikat. Protože přijdou chvíle, kdy do toho budeš prostě muset nalít peníze. A nesmí ti to být jako líto udělat, nebo nesmíš se v to cítit blbě, že jo? Protože to liješ vlastně sám do sebe. Jo, brát to jako tu přidanou hodnotu, že to nejlepší, co můžeš udělat, je to investovat zpátky, že jo, do svého biznesu. Mě teda co nejvíc překvapilo, když jsem prošla takovýmto dotazníkem, o kterým mluvíš, je, že do té doby, než jsem tím prošla, tak já jsem myslela, že když někdo má obrovský kompetence v něčem, že je vlastně přínosem obrovským. A tady jsem si uvědomila, že může být brzdou. Protože většinou se soustředíme na ty nedostatky, na to, kde ty kompetence jsou nízké, ale do té doby, než jsem se s tímhle setkala, jsem nevěděla, že vlastně v těch oblastech můžeš být obrovskou brzdou a že vlastně třeba ti to i brání delegovat věci, protože ten člověk, jako když ví, že to umí úplně nejlíp, tak vlastně má cestu ke zhroucení, protože to všechno musí dělat sám. Jo? Takže tohle je obrovská věc, která vlastně ti pomůže se rozvíjet dál tím zdravým způsobem. Ano, obecně ty obě dvě ty extrémní polohy jsou špatně. Že? Ano, a to už je jedno, jestli se bavíme o tom nebo o čemkoliv jiným. Ale u těch vzorců to platí obzvlášť. Pokud je ten vzorec jako extrémně silný, tak prostě mě blokuje, ať chci nebo ne, nadužívám ho, používám ho tam, kde se to nehodí, nebo přesně jako chráním si to, protože přece vím, že jsem v tom nejlepší a proč by to mělo být jinak. A naopak, když ho jako mám slabší, tak o něm většinou vím a pracuju na něm. To jsou ty vzorce k rozvoji a to jsou ty místa, kam my se jako hodně soustředíme a je to i nějakým jako školstvím a výchovou u nás. Ale ty úplně nerozvinutý vzorce, ty, co jsou úplně na dně, tak o nich ani nevíme, protože nevíme, že bychom to vůbec měli dělat, nebo že to tam je vlastně jako, že to vůbec existuje, tato oblast, jo. To jsou ty největší aha momenty kolikrát, protože lidi i se mi jako stalo, že mi klientka říká, já vůbec teďka nechápu, co tím jako myslíš. Co tohle jako znamená? Jo, a teď zase, kdyby ten člověk dostal ten test sám, tak si to nepřeloží, jo, protože prostě, ne, to je nějaká blbost. Tak jako 5 minut jsme debatovali nad tím, co by to mohlo znamenat. A ona, já to furt nechápu. Tak jsem se začala ptát konkrétně, jak ty situace řeší. No a ona mi říká, šlo o konfrontaci chyb, že nemá vlastně vůbec konfrontaci vlastních chyb. A ona říká, a jako já si ptám, co teda děláš, když jako uděláš chybu, jak jako reaguješ, co se ti to... No já to většinou od toho úplně odběhnu a pak se k tomu vrátím za půl roku a teprve se... A já, no, a to je ono. Jak jako to je ono? Víš, vlastně opravdu ty slepý místa... to vyhnít je fajn. Slepý místa jsou strašně zajímavý. A to ještě lepší verzi se k tomu vrátí za půl roku. Většinou to lidi nechají úplně vyhnít a dokud tě někdo prostě nezačne honit, tak to nechají být. No. OK. Jak byste tohle naše dnešní povídání chtěli zakončit o tom mindsetu zaměstnance versus podnikatele? Řekl bych, že naše klíčový know-how, jako naší partičky, žít bez tíže, je to, že máme k dispozici tyhle, kromě koučování jako takového, tak máme k dispozici pro naše klienty i tyhle testy. A je to super nástroj k tomu objevit fakt, jak nebo potvrdit si ty silné stránky, které mám, tak jak vykrýt ty, řekněme, temný místa, nebo jak jsi to nazvala. Majko, co bys přidala? No já teď, když navážu na Peťu, tak co se týče toho potvrzení nebo vykrytí, já tam vnímám, že to je prostě objevení nového světa. To je prostě to, co se stalo mně, je to prostě nový svět o nových rozměrech, o jiných, který jsem předtím vůbec netušila, že jsou, tak jak jsem říkala, soustředila jsem se na slabé stránky, i u zaměstnanců, i u sebe. A tohle je prostě nový rozměr úplně a já jsem strašně ráda, že máme tu možnost žít bez tíže, toto poskytovat a lidem umožnit objevovat nový světy.
Já bych jako asi chtěla připomenout, že je to hodně o tom dobrodružství, o tom jako nebát se a vydržet a fakt dělat něco, co tě baví. Protože mně se kolikrát stalo, že mi teďka lidi říkají, jo, já tě sleduju, to je úplně neuvěřitelný, jak jsi do toho jako opřela, jak jsi ambiciozní, já ti strašně fandím. A já, aha. Super. Několik lidí i jako řeklo, že by na to vlastně neměli koulejt podnikat. Že to je pro ně jako tak těžká představa, odejít od té jistoty, přesně mít tu celou zodpovědnost, dát tam nějakou investici, když nevíš, že se ti to vrátí, že by jim to vlastně nestálo za to. Tak i to je jako důležitý vědět a v tu chvíli fakt jako je fajn nejít podnikat a držet se toho, co je vám blízký a je to úplně v pohodě. Jako myslím si, že ani jedna z těch cest není jako lepší, spíš záleží, co je která jako pro vás lepší, co vyhovuje každému. Že? Skvělý. Protože jsme každý jedinečný. Ať seš nebo ne, tak každý jsme unikát, každý jsme diamant, který je nějakým způsobem obroušený, může se dál brousit podle toho mindsetu, kterou stranou se vydáte. A to je, myslím, že to ono, protože pokud si člověk váží toho svého diamantu, tak je spokojený s tím svým rozhodnutím, který udělal. No a nabíhá mi tam moje oblíbená autenticita, prostě dělejte to tak, jak vás to baví, nenechte si říkat, že takhle s tím nemůžete uspět, když to tak jako cítíte a máte tam i nějaký jako reálný business plán nebo jako nějakou strategii, která to potvrzuje, tak se nenechat zvrátit konkurencí, jako takovým tím porovnáváním, tím škatulkováním. Že jo, krásný příklad je Steve Jobs, jsem to dělal úplně jinak a vlastně tím naprosto změnil celý jako biznis, takže být jako v tomhle duchu jednorožec mně přijde i jako taky dobrý a prostě věřím, že pokud to tak člověk cítí a má to tak nastavený, tak to má jako mít v souladu s tím, co dělá a fakt to tam jako promítnout, ať už je zase zaměstnanec nebo podnikatel. Prostě jenom když to dělám tak, jak to vyhovuje mě, tak to pravděpodobně bude mít smysl. Samozřejmě pokud mám nějaké jako limity vždycky, nemůžu si to úplně přizpůsobit, ale co nejvíc to přizpůsobit sobě. Myslím, že jako důležitý klíč. Tak jo, já vám moc děkuju za dnešní skvělou epizodu našeho podcastu. Díky za pozvání. Já moc děkuju za pozvání. A budeme se těšit někdy příště. Super. Naschledanou. Tak jo. Naschledanou. Naschledanou.